Všichni jsme nedávno prošli mimořádnou situací a zavedli skokově online výuku. S podporou Grow with Google vznikla série krátkých videonávodů. Inspiraci to našli metodici ICT, ředitelé, učitelé, studenti i rodiče. Podpořili jsme stovky škol, zavedli služby Google a kompletní G Suite pro vzdělávání. Pojďte se s námi nyní inspirovat, jak to, co jsme se v online období naučili, můžeme využít v běžné výuce i v životě školy. Dobrý den, jsem Slávek. Více než 10 let jsem pracoval ve vedení školy, kde jsme používali různé online nástroje, kromě jiného také od Google. Asi největší rozvoj IT dovedností jsme zažili ve chvíli, kdy jsme zavedli G Suite pro vzdělávání. Jaká je vaše školní filozofie? Už jste vyhodnocovali, co bylo v online období dobré? Připravme se na podobná období. Připravme na ně naše žáky. Použijme online nástroje pro naše domškoláky, žáky, kteří jsou nemocní, žáky, kteří se nemohou účastnit právě teď prezenční výuky. Pojďme ve škole použít jednotné prostředí. Prostředí, které je pro každého známé. A k tomu se výborně hodí G Suite pro vzdělávání. A abychom mohli taková prostředí nasazovat, potřebujeme vědět, jak na tom naši kolegové v rámci svých digitálních gramotností jsou. A k tomu se nám nesmírně hodí nástroj DigComp Edu evropských digitálních gramotností nebo projekt Mentep, při kterém zjistíme, na jakém stupni vývoje znalostí se naši kolegové nacházejí. Analyzujme, co můžeme ve škole digitalizovat. Digitalizujme například komunikaci s rodiči, šetříme jejich i náš čas. G Suite nám úžasně pomůže při řízení školy a při online výuce. Při řízení školy můžeme efektivně vést kolegy, management a procesy ve škole. Při online výuce můžeme použít sdílené dokumenty, Google Classroom nebo vést konference v Meets. Abychom ve škole dokázali účinně rozvíjet informační a komunikační technologie, potřebujeme sestavit plán dalšího vzdělávání. K tomu nám může pomoci ICT Metodik, který funguje jako mentor. Mentor si sestaví učící se skupiny, které si stanoví vize a smartované cíle. Díky nim můžeme účinně kontrolovat a hodnotit, jak a jak rychle jednotliví učitelé dochází ke svým digitálním kompetencím. Využijme naše žáky jako průvodce učitelů, neboť nejlépe se sami učíme, když učíme. Zavádějme online nástroje postupně a efektivně na jednoduchých příkladech ze života. Například Google kalendář použijeme k plánování našich akcí. Zaveďme našim učitelům na sdíleném disku online zborovnu. Naučme naše učitele vyplňovat pracovní výkazy elektronicky. Naučme je rezervovat si mobilní zařízení do výuky pomocí Google kalendáře. Sestavme si ve škole funkční pravidla komunikace pro bezkonfliktní fungování týmu. Takovýmto způsobem ve škole fungujeme, takovýmto způsobem ve škole komunikujeme. Tak se rodí firemní kultura. Ptejme se, jestli jsou taková pravidla stále ještě funkční, neboť se mohou v čase měnit. Podporujte kolegy a žáky ve vaší škole, ty, kteří nejsou tak zkušení v oblasti digitálních kompetencí. Vím, co si teď říkáte. Bude to chtít změnu školního vzdělávacího programu. Začněte změnou ICT plánu a naplánujte implementaci digitální strategie ve vaší škole. Nebojte se toho. Pojďte do online výuky. Grow with Google vám s tím pomůže. Více informací o vzdělávání na dálku najdete na webu growwithgoogle.cz/proškoly.